Ahoj, já jsem Maki a vítám se zase u dalšího Robloxu s Vendou. Jo, čus. Máme tady Murder Mystery 2, další dobu jsme to nehráli. Koukala jsem na to, kdy jsme to naposledy vydali, absolutně už teďka nevím, ale už to delší nevyšlo další dobu a tak jsme si řekli, že to teda zahrajeme, protože to celkem dřív bylo celkem oblíbený tady, takže to zkusíme teď. Jo. A jdeme do hry. A jsem určitě inocent, protože mám pouhé 2%. No, já taky. Takže jsme na tom stejně. Jo, a teďka si říkám, sakra, kde to jsem? Jo, tady. Už vím, kde. Jo? Jo. Teda doufám. Já jsem teda jako někde schovaný, jo, tečko, takže já vůbec nevím teda... Jo, já jsem točil tady někde dole. Kdo to je? Nevím, my jsme tam byli tři. Jo, kluk v maskáčích to je. Maskáčovej kluk, jo? Jo, maskáčovej kluk. Jo, vidím ho. Tak, to je on. A to jsem tam zrovna byla poprvé, tady jsem ještě v životě nikdy nebyla, jo, dole. Divný, co? Ale fakt jsem tam nikdy nebyla. Dobře. A zrovna mě zabije. Ale aspoň jsem si sebrala pár kojiný. A kde to přesně bylo, to, když jsi nebyla? No to já nevím, protože tam bylo něco, že tam jdeš dolů. Jo, takhle. A tam to bylo. To prčit, tohle jsem nechtěla. Nemám ráda, když tam puští ty rádia. No, mě takže to taky štve, vypla. No. To taky a někam dolů to šlo, protože já jsem byla dole a viděla jsem jako žebřík nahoru. Nevím, je, kde to bylo. Tak to ani nevím, že to něco takového je. No. Já právě taky nevím a tentokrát jsem se tam právě spawnula, což bylo hustý. Není to třeba tady dole? Ne, tam ne, tam nebyl on. On vyšel nějak od tam, kde jsi přišel teďka ty. Sakra. Já myslel, že mu uhnu. A k nic. Umřel. Umřel. Dohrál asi na mobilu, protože běžel hodně, hodně pomalu. Jo. A to celkem mě zajímá teďka, kde je ta místnost. Co pak někdy můžeme kouknout? Jo, pak asi jo. Zajímavý. A já jsem ji teda nenašel vůbec. Nevím, jestli tady jako tamhle tudy, jak tam bylo jakoby tam rovně třeba, no uvidíme, to je jedno. My asi, tohle ta hra rychle skončí, takže se asi spíš počkáme na tu další, takže chvilku počkáme. Jo. Máme tady další hru, mám pouhých 5%, takže opět nejsem. Já proč máme vždycky stejný procent, jak se jako napojíme na stejno? No, protože se oba dva napojíme spolu. Dobře. Opět nějaký rády. To bylo rychlý. Chtěla jsem říct teďka Beast, vážně? Mordor se bohužel odpojil. Já fakt dneska nevím mluvit, jo. Beast se odpojil, Maki. Murder. A jo. Ok, tak jo, aspoň jsem sama, která jo. Říká Beast. To je takový to, když točíte Free the Facility a Murder v jednom dní lidi, tak si to prostě potom pletete. Jo. Takže no. Murder, jo? Murder ano, se odpojil a ano. My aspoň začneme hrát další hru. Doufám, že teďka se už nikdo neodpojí a stejně budeme inocenti, takže nám to je vcelku jedno, kolik bude mít procent. Ale a teď jsem Murder já. Když budeš, tak to neřekneš. Ty taky ne. Já ti to klidně řeknu. Jo. Vlastně. Řeknu ti, že Murder nejsem. Já taky ne, no. Stále 5%. Ano. Tak. Já bych se nejlepší někam schoval. To jsem nevěděla, že se tudy dá projít. Kudy? Kudy, Maki? Tady normálně těma, nebo jak máš jakoby takovou tu místnost, která jde dolů. Já nevím. Aha. No tady, tak má mě projít těma schodama, jdi furt rovně. Aha, to už to jsem nevěděl. Člověk, když sem neleze, tak to neví prostě. Jo. Hej, co mi bereš ty kojiny? Jsou moje. Nic takovýho. Jsem doufej, že tě nikdo nechytne, protože tady docela dost lidí, jo. Jo, tady není nikdo. Jak to týká, jich tam měl tolik? Za mnou dva tvoji kloni. Sakra střílí. Nevím.
jsme přestávali tohoto. Murder má modrý vlasy totiž. A jsou tady dva, který vypadají úplně stejně. Aha. Je to možný, akorát jeden má sluchátka a druhý ne. To je pěkně na prd teda. Jinak já tady teda sbírám strašně moc coinů. No, že tam asi nikdo nebyl. Můžeš mi říct, proč nějaký tvůj klon má rádio? Jo, tamhle vidím Murdra, on má nůž, ale on stojí. Aha. Nějaký tvůj klon tady má rádio a zpívají z toho nějaký divný songy? Jak já to mám vědět? Já mám vyplý teďka zvuky. Buď ráda. Možná jsem. Ale my se projdeme takhle dolů. Tak. Tady vypadnem. A budeme sbírat. No, zrovna jsem byla v místě, kde byly coiny. Je jich 37. Já 23. Nevadí. Ale taky dost, si myslím. Ano. A my si počkáme na další hru. Tentokrát mám už 7%, ale stále jsem inocent. Chtěl jsem taky říct, mám 7. A máme tady hotel, že? Vypadá to, že ano. Maky zývá. To je ten větší hotel, ta trojka podle mě. Jo, já nevím, já v tom moc nevidím rozdíly a většinou si ty mapy ani nepamatuju, jak se jmenuje. Už tě zabili? Jen kluk holku tady zabil. Zdrhám. Dobře. Tam nechoď. Tam je vražda? Tam byla vražda. Dobře. Byl to kluk s divnou hlavou. Teda aspoň mi tak přišel. Jsem ve výtahu, ale tak nic tam není. Jsem myslel, že výtah pojede nahoru, ale on nic. Vážně? Jsi myslel, že výtah pojede nahoru? Jo. Okej. Okay. To by nenapadlo ani mě. Jsem doufal. Nevadí. Dobře. Já jdu nahoru až. Ořek coinů! Myslím si, že to je tenhle ten. Co tady leze nahoru. Co leze nahoru? Jo, je to ono. Kdo má pistolku? Nevím, já ji nemám. A tam, co zabil ty kluky, taky nebylo. Tyho grýma. Tady nahoře jsou dva lidi. Jak vypadá ten tvůj nožník? Má divnou hlavu, něco na hlavě má. Takový roh. Něco na hlavě? Jo. Až ho uvidím, tak ti řeknu. No dobře tady. Jo, dole je. Přesně k němu, já prostě teďko spadnu, já si. Přesně na něj. A jde za tebou. Ne. Bych si hrát smaky. Dobrý, já si za tebou, jo, šel, jde nahoru. A je to? Je v prvním patře. Jde do druhýho. Maky jako sleduje, ne? No jasně. Dobrý, vyhráli jsme. Sice jsem neslyšela ani výstřel. Podle mě na čas. Jo, to je možný, akorát jsem si toho nevšimli. Ale dobrý, vyhráli jsme aspoň. Právě, parádička. Jo, takže si počkáme na další hru. Tentokrát už mám 8% a stále nejsem. Přesně tak, já taky. Ale vůbec to nevadí. Jo. No, já si půjdu najít tu modrou vodu a jdu se vykoupat. Já tam teďko taky jsem. Aha, co? Pozor, v té modré vodě jeme u Murdr. Tak tam nejdu. Já jsem tam přesně vlezl a najednou z ničeho nic rup. Jsem mrtvej. No, jo. Asi tak nějak. Přesně takhle to bylo. Ani nevím, kdo to je teda. Ale že vím, tam byl asi schovaný. Vím, kdo to je. Má, jo, vidím, kdo už má. Má oranžový čepec. Dobrý, už já jsem teďka v červený vodě. Když nenajdu modrou, najdu si červenou. A holci, budeme muset počkat na další hru, že jo? Jo. Dneska ty hry jsou strašně takový krátký, jednoduchý. Aha. A takový vlastně, že to není takový drámo, jako vždycky. Což je škoda, právě. Ale takový jako, že... tak si zahrajem, tak si vezmu pár coinů, tak to skončilo. Asi takhle teďka vidím tyhle ty hry, co dneska hrajem. Nebo aspoň to tak na mě působí. Ale nevadí. Vadí. To pak je úplně zbytečně hrát.
Ale. No, jako jo. Dobře. Teď už mám výjimečně 9% a stále jsem inocent. Hezky, ale pomalu to po těch procentech jde. Teďka doufám, že mě někdo zabije. Já jsem našel asi tu tvoji červenou, nebo nevím, co to je. Červenou vodu? To je tady za rozbitým tím. No, voda to nebyla, to byl nějaký ten portál asi. To bude asi spíš, no. Právě někdo zavřel. Tak se něco děje? Jo, jasný, zavřel tady a je tady murdr. Sákra. To chceš, já bych ráda. Otevřela, ne. Už tě zabili? A jo, akorát když jsem otevřela ty dveře, tak prostě nás zabil. Takže on si hezky, ale pomalu zavřel dveře a pak nás tam začal vraždit, že jo. Jak prostě na porážce jsme byli. Dobře, Maki na porážce. Ano, teď jdem spektit Vendu. Pokud ho najdem. Ne. Jo, kempí. Tak já jdu, no. Kempíš jako jo, takhle jako kemper. Už ne, vidíš. Ale jo, dobře, tak ne. Jinak je to nějaký kluk, myslím, že má hnědý vlasy. Jo, v téhle tý místnosti zabítáme vzadu. Viděl jsem ho. Můžeš mi říct, protože je furt to rádio podělaný, ježišmarja. Já vůbec nevím, Vendo. Je tady fakt hodně kojnů. A už ho někdo střílí. Tady jsem umřela. Jo, a on je za tebou, takže ryb. Ne, v pohodě. Ať zabije to modrý, jo. Že chceš zbraň? Jo. Takhle jako vychceně, jo. Aha. Ne, on je za tebou, takže smůla. A ty jsi tam zavřel toho... Ne, on se zavřel. Okej. Okay. Už mu otvírám. Čau. Zavři to. To se povedlo. Jo, ale teďka vás zabije. Proč zabijí mě furt? A smůla. Si myslím, že spíš týmovali. Jo, je to rozmožný. A my si počkáme ještě na poslední hru. Teď už mám 10% a stále jsem inocent. Já taky, no. Prostě takže... dneska evidentně žádné drámo nebude. No, vlastně vždycky většinou tam seš buď ty, nebo já, nebo aspoň ten blbej šerif. Právě. A teď ani to. Je to pěkně na prd. Jo. Ach jo. Kdo zabijí? Nevím. A teďka. Coiny. Benda. Dej mi coin. Jo, tady někdo nahoře a mám zbraň. Ty máš zbraň? Jo. Takže jsi šerif? Ne. Tak jak to, že máš zbraň? No teďka jsem ji sebrala. Aha, takže je někdo mrtvý, jo? Jo. Ale absolutně nevím, kdo to je. Takže Vendo, buď nám nada. Divný. Musím jít někam, kde je prostranství a nikdo tam neprojde. Coiny. Pardon. Ale jako jo. Dej mi coin. Ty seš ale čupka. Tak to byl Venda. Hlavně, že tady spolu brečíme jak prostě nic a najednou to. Pšššt. Takže takhle Venda mě obelstil. Hlavně, že tady 10%. V pohodě. Nějak jsem to prostě musel udělat. V pohodě, ono se ti to jenom vymstí. No, jo no. Ale dobře ty. Již brzy, já už to vím. Ano, již brzy, teda pokud to někdy zase budem hrát, že jo. Tady ten. A ještě tam jednoho, že myslím, že bude pro zbraň. A, je to dost možný. I když ne, tam je ta zbraň. Dobrý, ještě někdo? Ha! Je to tam! Bohužel tenhle ten byl na mobilu, takže bohužel běžel pomalu a nebyl tak rychlej. Nevadím. Tak aspoň takhle hezky na závěr Venda si zahrál. Aspoň než já, že jo? Ano. A vyhrál, takže úplně super, takže my se uvidíme do všeho videjka. A tohle mě štve. No nic, užijte si krásný den a nic krásně a čus. Čus!